Tak, slečna Ševčíková, jak se cítíte? Můžete nám něco říct? Ježišmane. No nervózně, jak jinak. Nervózně, ne. A můžete říct jo, něco našim dalším posuně. Posluchačům do budoucna? Ptám se koně. Zeptejte se koně. Mám větší hlavu. Ne, nedělejte to. Nestojí to za ty nervy. Stres. Ano, ano. A ještě to maminka dělá. Za 10 let si vzpomeneme. To bylo za ostudu. To je na mě? Jak co taky dečku? Tak nám sdělte své pocity. Smíšené. Tady je zimní teplo. Jo, pak si jenom udělej, než tam pojedeš, tak jenom na cválání a takový to kruh. Zajed si v podstatě úlohu tady, jo? Jak kdyby se já v obilnu, no. Zajed se to tady na tom oprávku, jo? Tak. Aby se to zopakovala. Jo, tu úlohu musím sehnat na to čtení, že jo? Tak jedině od Verči, jestli by ti... Jo, asi Verči. On na kraji, když by to by. No. Kam? Xtáte hybnost pozdrav. Pracovním klusem vchod C na levou ruku. Musím jít dál, no to není vidět. A pracovní klus.
tyčce, pracovní cval a kruh jedenkrát kolem. C je přímo. HK svalové skoky prodloužit. K pracovní cval a pracovní kluk. BXB kruh. Zase. A nedá si pokoj ani prst. Chceš mít vzpomínky. Zůstaň ve cvalu a jeď znovu, jo, tu jedničku. Můžete si to dvakrát skočit, víckrát ne, jo? Jo. Hlavně na prostředek, prosím tě, jo? Nik, Nikulinka. Zadidla je zlobená. To půjde. Díky, prostě na tu šestku dobrý nájezd, jo. Na šestku? Dobrý nájezd, oblouk. Tak to toč. Ale jo, dobrý je to. Můžeš. Dobrý nájezd, točí čas odstřed. Dobrý, Mirko, rovně kola je. Rovně. Manče profik. Jo, to je poho.
parádem. Tleskáme. To je jak velká Pardubická. Taky tleskám. Paráda. Krásný. Takže tohle je náš tým, podpora, support. Další support, Marťas, ukaž. Tak, a Paťanda. Je, a furt mě budeš točit, že? Tak, že to nemáš rád? Ještě Mišák. Natočit Mišák. Co mám zmáčknout? Nic, to se natáčí furt, já si to pak vystříhám. Tady Mišák, jo? A Mišák, kameraman, dobrý večer. Dobrý den. Nikolko, až se na tohle budeš dívat, tak asi budem o 10 let starší. Ať to mám vypnout.